Takže ahoj, já vás zdravím u tohoto 26. multiplayer let's play. Já jsem Lukevídy, ten co šumí, po mojí levici je Berťas Ahoj. a po mé pravici je Teory. Nazdar. V tomto dalším multiplayerovém blbnutí budeme tak jako spíš dodělávat a různé takové prkotinky. Takže třeba jsme teďka byli v Branchmineu a trošku jsme tam poupravovali. Teorie tam teďka maká na vstupní místnosti, nebo jak to říct, Ano, přesně tohle, tady bude Teorie, pojď nám o tom poreferovat, prosím tě. Tuž to já můžu na dálku. Já teďka dělám ještě takové sliby. A bude tam na spodku na úrovni zhruba 6, protože tam už začíná ten bedrock, tak tam bude nacpaná, tam všude možná bude nacpaná láva a nad tím bude takový chodníček, takže to bude hezké. Ano, to bude úplně nádherné. Proč hosím? Demente. OK, já zatím půjdu nahoru. A jednak vám ukážu, jak jsme dodělali v podstatě jednu část kraví farmy. Ale ten obvod, co tam je, tak budeme ještě zdokonalovat. Jsme to vymysleli lépe. A to si právě dneska uděláme. A pak jsme také začali, no jsme tak prostě opravdu hrubě předkopali farmu na prasata, která je hnedka vedle toho. Nevím, jo, chci dovnitř. Nebo ne, nejdřív vám to ukážu zvenku. Zvenku je tma, ale hrajeme na Peaceful, dneska budeme hrát na Peaceful asi. Tady se zbytečně nemusíme nějak štvát. Takže Teorie to tady tak krásně zkrášlil, tady jsou také krásné oblouky, vůbec jsem to pochopil. Jo, tak když se to zvedne, tak aby nezdrhli. OK, jo. Oni na to můžou, že jo? Jo, Na to můžou stát. No a potom tady udělal takový krásný, pokud tam zrovna stojí kráva teda. Tak tady prostě, když budeme tady rozmnožovat a podobně a chtěli bychom se dostat nějak ven, tak tady jenom přijdem, zmáčkneme tlačítko, takhle a vylezem. To je úplně krásné, úplně se mi to líbí. No a tady jsme začali kopat teda tu prasečí farmu, akorát jsme to trošku nevychytali, protože tady hnedka pod tím, kde by měly v podstatě ty prasata padat, tak je farma na Netherwarty a takže bohužel spát bude na druhé straně, ale to nám nějak extra nevadí a já teďka si skočím do skladu a ukážu vám, jak jsme dodělali hopry a takové věci. Přesně řečeno vedle skladu budu. Tady už Teorie začal kopat místnost na další farmy. Jo, můžeš ukázat to, no. No, jsem tady. No a tady teda vedou hopry do jedné z beden. A jinak tady, když vlezu nahoru teda, Teorie se najednou divil, že hej, proč tady rozkopal ty schody? Jaké schody? Jo, aha, to jsem rozkopal já. No, takže tady je to, aby jsme ušetřili nějaké hopry, protože vlastně kdyby byl ten schod, kdyby to byly ty schody, tak je to prostě hopr navíc vždycky. Takže tady nám to flustá, a tady prostě klasický obůdek, nic složitá. Takže když to přijede blok, tak to vyflustne a spadne to dolů na ten hopr. A jinak tady asi není už nic zajímavého. Tady prostě akorát spadnou, ohoří a už to jede. Lava everywhere. Já se teda pustím do toho lepšího obvodu. Na to budu potřebovat nějaké torče. Repeatery tam jsou, že jo. Potom budu potřebovat ještě 2 sticky pistony. 2 sticky pistony, jeden redstone block. Nebo block of redstone, jak se to jmenuje? Redstone block se to jmenuje. OK. A ještě... Počkej, jsou vůbec zapomněl Minecraftu? No? Luke, přepl za obtížnost? Na co? No, bylo tam Peaceful, ne? No, šega. A ty chceš co? Tak já nevím, tak easy, něco, normal, whatever. Však jsem to říkal teďka, že budeme hrát na easy. Co děláme, jenom stavíme. No, taky bych vám chtěl ukázat tady tuhle truhlu, což by měly být všechny redstoneové a takové věcičky, které budeme potřebovat na Enderman farmu. Je to těchto 9 staků pistonu, 9 staků stringu, přibližně 80 hooků, já jsem omalem udělal 2 staky. Potom asi 10 staků redstone, 26 lian, 26 tlačítků a nějaké
nějaké žebříky. Potom budeme potřebovat taky hodně slabů a bloků, ale tak to jako... Asi budeme to stavět ze stoneu a ze stone slabů a stone je tady opravdu dost. Slevy se z toho udělí lehce. Takže tohle a ještě potřebuji nějaký čudlík, asi si udělám. To bych si udělal až za pochodu, ale to nevadí. Určitě nějaký redstone si vezmu ještě do froty. Hlínu úplně zrovna nepotřebuji, se možná i trošku vyprázdním. Tak. Ten Minecraft asi ještě trošku zhlasím. Je velice potichu. No. Jinak jsme to zase trošku enchantovali, že jo? Já jsem si tady na tuto helmu přidal Aquafinity, jak jsem si opravil něco. Tady jsem dal naprosto nepotřebný meč, Bane of Anthropod. Hej, už to je trošku před čertle. Ale vypadá to teda zajímavé. Půjdeme se podívat za to. Hej, proč když dám slab, tak se vždycky posune dolů, to nechápu. Wow. Prostě už aspoň máte jak kdyby přehled, jak to bude. Tady tak všude dole bude láva. Love. Love? Lave? Bude tam lave. Bude tam lave. Bude tam láv. Bertě, co ty děláš? Množím krávy. OK. Mega dojč. Já teďka budu stejně podkopávat. Dojení a množení je trochu rozdíl teorie. No ale tak pracovníkům u krav se říká dojči. Pracovníkům, cože? Jak jste řekl? Pracovníkům u krav se říká dojči. OK. Nebo aspoň to bylo v křížovce. Jsme profesionální luštití křížovek. No, minimálně naše třída. No to jo teda. Počkej, já nechci invisibility. Tohle chci. To jsem nechtěl úplně. Tak. Paráda. No, ty bublinky jsou trošku obtravné, no. Uiii, je růžová obloha. Je to obloha, že jo? Jak jsem řekl obloha, tak jsem si vybavil zeleninu. Víš jak? Nebo brambory. Takže... To je příloha. Jo, brambory jsou příloha, ale jinak zelenina a takové je obloha. Zelenina je obloha, no. OK. Ty bublinky jsou vážně otravné. Tady je trošku rozkopu. Trošku víc. Ještě tady. Jo, tady nějaký ten redstone. Nevím, proč jsem to rozkopal tak daleko. To nepotřebuji. Takže... Nemám stišený Minecraft, určitě mám stišený Minecraft, protože já to prostě málo slyším. Jo, mám stišený Minecraft. Ve zvucích. Tak. Teď už uslyšíte i Minecraft. Takže. Jak my jsme to vymysleli? That is the question. Tady jsou pistony. Chápu. Já potřebuji ještě repeatery. Aha. Repeatery, redstone torch a kdo ví co ještě. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tady by neměl být. Jo, dobře, já umím počítat. Jsem vypočítal. Takže tady to všechno vykopu. Protože tady přijdou repeatery redstone. Jo, akorát, že tady repeatery nemám teda. Takže proto si ještě musím skočit. Au. No. Berte? Nejste někdo na blízku se sklem? Jo, můžu ti hodit. My nemáme repeatery. Co já, nebo co? No, co děláš, nebo tak jako. Jak se máš? Teď zrovna nic, pomnožil jsem krávy, sklidil jsem golemy a teď se tu tak flákám. To je pěkné.
Ty jo, mám teďka torčí. Jo, Luke, Ano. jak je ten spawner na skeletony, tak jsem k němu začal kopat cestu, takže ona už je docela dost předkopaná. Jako 3x3 taková chodbička, no. Mhm. OK, to si taky někdy ukážeme, určitě. Sakra, protože já to furt dělám špatným tlačítkem, takhle. Chceš to sklo? Určitě. Kolik? Asi 4 jenom. 4 taky? To nemáme, Ne, ale. 4 skla, no. Jo, aha. Počkej, na co 4 skla? No, dáme tady doprostřed. OK, vidím tě tak. Nechce se mi s tím patlat. Hej, děláš si srandu. 4 chci. Ne, nechceš tedy. Já chci 4, fakt, přísám. Tak, no tak jich 60 zůstane, no. Ne, jenom 50, jenom 59. Poputujou do lávy, protože já potřebuju co nejvíc místa. Věč. Potom se natěží další. Už teďka nemůžu vzít. No, Tak jo. tak musíš něco vyhodit. Prostě vyhoď koble, ježišmarja. Nebo se třeba běž vyprázdnit, Ahoj. Jakože do truhel. Oh. Off. Fuj. Ta představa. Však jak myslíš, že to dělali ve středověku? No, do truhel. Hej, ne. Okay, tady to Jsem musí nechtěl být, tady to musí být zničeno. Jak voda to tady bylo, nepamatuješ si to, Teo? Já jsem napal... Hej, ty já nemám tu chatička. Jo, už vím. Přibližně. To bylo, tady byly bloky. Nemůžu dát jakékoliv bloky. Na tom byly torčky. Ano, to je správně. Slyším, jak se tam vystřelují ty, jak se to jmenuje, kyblíky s vodou, nebo spíš jenom voda. Tak, tady potřebuji taky vykopat. Jo, to nemusím kopat, sakra, potřebuji ještě o blok dál. Ale přemýšlíme, teďka momentálně, že tu prosečí farmasu dáme za kamerou. To budou prostě úplně stejné. No, to bude úplně na ten samý způsob, no. Akorát vám to potom ukážeme samozřejmě. Hej, Alberte. Akorát pak bychom ještě mohli ukázat, jak se to bude propojovat společně, jo. Jako ten svod těch surovin. A budu tam určitě stavět třídíčku, ne? Protože to bude jednou větví, jakoby, a potom tam postavím třídící systém. Aby se to rozdělilo Třeba, jedno druhé. Může být. To by šlo. To by šlo. To by šlo. Kež. Ano. Paráda? Nabrala se voda? Nabrala. Jak jsou všichni na skupení. Jsem spláchl k tomu svodu, ale jakoby nezhodil se mi. Lol. No. Tak, jdeme dál. Takže. Sakra. No tak, vylez. Teďka. Vlastně tohle páčka se změní na tlačítko. Akorát ještě přemýšlím, kam ho dám. Já ho můžu dát teoreticky... Který retard Co? zapl tu vodu v Nether farmě? Ano. Jako na Nethervarty? Aha. Já jsem tam ještě nebyl. Prostě, já tu stojím, jsem to vysadil a najednou to začala téct voda. Jo, je to retardované. Nepropojil třeba tam někde signál nebo něco. To já ne, já jsem to vůbec nedělal v podstatě. On je docela dost jinde, no, Luke.
Tak co já vím, Ne, ale ček to víš, tyjo, že to je tady, ne? A co tomu hrabe nebo? Já nevím, prostě tomu hrabe. Hej, ne, prostě nebo Zas. ten pattern je nějaký vadný, nebo já nevím, co divně přeskakuje. Občas. To můžeš jít podívat. Co chci, šudlík. Tak, To je jedno, to prostě nějak moc neřeš. jo no, radši neřešit. Sem to přijde redstone. Tak, teď je tady redstone. Takže od tlačítka povede signál prostě úplně jednoduše sem k těm dispenserům. Takže to prostě bude fungovat na tlačítko. Ano. Akorát, že to nedošáhneš dozadu. To se dalo čekat. Hej, Berťo, No, ty jsi viděl ty Villager News? Nechtěl? asi, nebo co myslíš? To jak jsi mi posílal? Počkej. Myslím, že jsem ti to tak posílal, no. Jo, asi jo. Úplně skvělé, ty. Taková ta animace, jak jsou tam ti vesničani a hlásí zprávy. Jo, to jsem si viděl. Že viděli jste to? Ne, já jsem helikoptér. To dám do popisku. Jo, to dejde do popisku, protože to fakt stojí za zhlídnutí, to je úplně úžasná animace. Tak, takže to máme napojené a teď od tohoto půjde kolaborant Redstone, který půjde do té flip-flopu pistonového. Přemýšlím, kam ho napojím. Může to být... jak jsme na tom s prostorem. Ok, já ho dám třeba sem. Ne, počkej. Co dělám? To nemám tušení. Jo, dík. Thanks. Ok, sem. VFU. Co když dám sem torči? Co to udělá? Nic to neudělá, to je právě. Takže jsem si dám piston. Ne, tak to ne ovšem. Ok, potřebuji si to tady víc vykopat. Ach je. Ano, takhle. Teďka semka si dám piston. A počkej, semka si dám redstone block. A semka si dám piston. Semka se dá blok. Tady se dá redstone torčka a sem se dá redstone. Takhle to nebude ovšem. Tak, teďka počkej, teďka je to vyplé, že jo? Čiže jsi nepřišel na ten bod? Ne, to v pohodě, ne, tam spadly krávy teďka určitě. Ne, v pohodě, už to dělám v podstatě. No tak to je pohodička. Ne, tam padají krávy. Ne, malička tam spadla. No, počkej, ona se buguje, aha. Lítající kráva. Ok, takže, počkej. Tady. Takže tady je podkopu celé. Jo. Ahojte. Počkej, tady potřebuji přepnout. Aby to fungovalo takhle. Takže, jo, tady povedu redstone. Tady musí být negace. Takže redstone točka. Nedostatek místa. Takže To vždycky nasane. kus číslo 2. Ok, negace. Teď to musím nějak oblést. Ještě nevím kam. Tak ne. Tady má. Tak a teď od tady má. Potřebuje z redstone další. To jsem se naučil už kdysi dávno na singlu, když jsem si hrál. Nikdy nepokládat redstone na gravel, protože potom tam cokoliv můžete odkopat. A
jste bez redstone, pak se divíte, že vám něco nefunguje. Jo, to Fakt, není, to se to mi není stalo nic už několikrát. příjemného. Ale víš co, zase pak sranda to hledat třeba. No to je mega sranda, no. OK, takže takto. Jo, už to v podstatě skoro mám. To je pesička. To je, no. Až na to, že tady potřebuji dát ještě nějaký redstone. Repeater jsem chtěl říct. Hej ne, mě už se kazí, už bude hotový za chvilku ten Yes. krumpáček. Hm. Silktačový. Cash. Jo, já už to asi mám, člověče. Tak schválně, jsem zvědavý, jak to dopadne. Počkej, tady ještě ten slep. A budu teda na baton, jo? Ty vole, No, právě si zabil všechny, co měli sluchátka. V podstatě jenom Berťu, no. no v podstatě. Au. Jedem, pojď a i ty malá tam spadni. Who cares. Tak a teď když to zmáčknu ještě jednou. Jo, ale ne se shiftem. Tak to udělá. Čup. A ten zbytek? The fuck? Hej. Hej. Jestli ti vystřelil jenom některé, jak to máš blbě znegovat, ne? Ne, mně se nezasvětlují pistony. Aha. Nějak nefunguje, to je flip-flop asi. Počkej. Jo, mně tak trošku nefunguje, to je flip-flop. Ale nevím proč. Nějaké mírně retardované. What the hell? To mega nechápu. Ej. Tady vadí asi nějaký redstone. Co když tohle oddělám? Víš? Ne? Proč to nefunguje? Nefunguje to, proto máš rozbitý. Jo, díky. To mi pomohlo. Pohodě. Jako, V pohodě. Znáš to, když můžu, pomůžu. Mega profík, ty jo, úplně v pohodě. že by to měly být normální pistony a ne styky, ale by to nemělo nějaký stravodit, ne? Počkej, zkusit to můžu, no. Uvidím, co to udělá, no. Hej, prokopal jsem takovou brutálně velkou Ne, místnost. mám jenom jeden, sakra. Má to u sebe někdo piston? No ne, To je škoda. to je škoda. To je škoda převeliká. To je teda, no. 1, 2, 3. A je to. Takže, co teď? A ne. Jak si pokračuješ s pracema? Postupuješ? Počkej, dej sem mrknout, ne? No ne. Tady řeším závažnější věci. Je to zajímavé, pokračuju, no. Hej, jako... To je opravdu prasečí farma, ano. Ano. Prasečí farma, ve které je Iron Glen. Fakt? Třeba má taky rád mrkvičky, co víš? Tak možná, no. Cash, co teď? Já kdybych byl Iron Glen, tak bych měl rád mrkve. To přepla. Abys líp viděl, ne? Hej, Jo. fuck. Víš co, nějaké kovové oči, to není nic příjemného. Proč to nefunguje? Proč to nefunguje, to je flip-flop. No, nevím proč. To posunu prostě. Nevím co s tím. OK. Já si vrčím pro kýblíky.
Jo, a budeš ti teda předělávat ten Co? quick drop do nějakých těch jinčích barev teda. Jako který? No, tož tady jak je do toho branch mineu. No tož teď jsem to předělal do toho, no. To nebudu předělávat znova. A třeba časem. Jak jsme se bavili o tom, že by to mohlo být duhové. No. Tady ne. Cash, co Taková to je? duhová spirála. No neříkám, no teď jsem to předělával. Vedli černý. To naopak, jo. Jo, už to funguje, akorát naopak. Já to potřebuji napojit na ten druhý piston. Na ten druhý blok. Máme kýbloše. Takhle. Počkej. Co jsou, jo, nějaké kyblíky tam jsou. Ukáž. No, akorát na to jsou všechny krávy tady. A to není pěkné. Posuňte někde ty krávy. Hoďte po mně někdo obilí. Če, je mi líto. Tak budeme bez krav, ale no. Jak to? No, protože jak když teďka zmáčknu, tak nám zdechnou všechny krávy. A proč bys to mačkal? No, protože to potřebuji zkoušet, jestli to funguje třeba. Bože. Čekej. Na co? Já po tobě, no vlastně nehodím. No, už jsem tady, no, tak jako nazdar. Tady řeším kýbloše a jdu už nosit lávu, takže. Ofr. Taky mám fofry, no. Jsem možná nechtěl vidět, ale nevadí. Tož jako... Ty jsi taky řekl, že máš fofry. No, taky to někoho nezajímalo. No, tebe jo? Ne. Jo, protože na tobě, na mě záviselo to, že ti donesu ten vít. No, mega mi ho donesl, no. Já neříkám, že jsem ti ho donesl. Pojďte. Tak, paráda. Tak, co teď? Pojď, cvak. Počkej, mám to spojené. Mám to spojené. Tak, ukaž. Tlačítko zmáčknu. Yeah. Pojď. Hop. A teď to zmáčknu po druhé. Kdybych náhodou... Ho. Už to funguje. Jdu se na to podívat. OK. Hej, kdybych náhodou uhořel, tak se nedivte. Fuck. Hej, ten Iron Golem je tam úplně hrubý. OS. Pecka. Můžeš si zmáčknout. Můžu si to zmáčknout, ne? Boom. To je hrubé. A teďka bum. Hahaha, zachránil jsem krávu. Dobře, ty. OK, takže my opravdu úplně to stejné, akorát teda otočené na druhou stranu. Postavíme u prasečí farmy. Nebo jakože prostě postavíme prasečí farmu. A v tomto díle už akorát se podívám ještě za teoriem. A už se s vámi rozloučím. Jo, a pak chci ještě zmínit, že na konci dílu, fakt úplně na konci, možná už i přes 30 minut to bude potom, se můžete těšit na takový bonusík, co jsem točil, jak já levelím, no, takže jako, tak jako pro srandu, no. Tak jo. No, OK. No, můžete se podívat taky. Jo, určitě se podívám. Pěkné. Jo, krásná to máš teorie. Hej, když dám 2 lávy, tak ona se nesteče, že ne? Co? Jakože kousek od sebe, jako u vody. Ne, nemůžeš udělat nekonečný zdroj lávy. To je jasné, No. Jo, už vidím tu chodbu k těm skeletonům. Jo, je to pěkné, akorát je tady trošku tma, chtěl by to tu lávu už, no. No, však. Hned to bude. Takže jo, já nevím, chci ještě dneska něco dělat? Tak, jakože už nemáme čas, no, ale tak jako. Spíš, no, jakože se připravíme už teďka na tu... Ano, příští díl už prostě bude to, Enderman farma. Už jako není na co čekat. Suroviny máme,
Já jsem asi 2 hodiny jsem zabíjel pavouky v to, u jednoho spawneru a prostě mě jsem nechtěl dělat přímo jako nějaká farma, ne? Tak jsem tam různě vymýšlel a akorát proudem vody jsem si je jakože dával k sobě. A dodělal jsem ty stringy, protože těch jsme měli málo a jo, jinak bloky máme, všechno máme. End máme, takže End mám. takže jo. Tyjo, tady se nedvolání to pamatuju. U farmy na to, na melouny, na pumpkiny. Stále funguje krásně, jo to vám ještě ukážu. Truhla s melounama. To je úplně psycho. Z toho děláme furt melon bloky a asi za chvíli pozastavíme výrobu. No, to teda. Plná truhla. Skoro plná truhla. Poloviční truhla. Plná truhla. Aha. Už jezdí další. To už je prostě všechno nadspane v těch hoprech. Jo. Nedá se. Máme. Vidíte, jak to prostě jede hnedka zase. Takže tak, a teďka ještě melon bloky vám ukážeme. Jo, taky prostě fakt melony můžeme žrát do ledu, až někdy, nevím. Můžeme z nich dělat glistery melony na poušny. Začít prodávat. To taky. A jo, já myslím, že už 31 minut. Takže teď už bude jenom ten 2minutkový bonusík a my se s vámi loučíme. Ahoj. Čau. Ach jo. Meh.